15 důležitých rad do života, které neposloucháš. Ty krávo. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnes jsem se rozhodla trochu pozměnit formát a natočit něco, co jsem ještě netočila. Dnes bych se s váma chtěla podělit o 15 rad, který vám pomůžou do života a který nejspíš nevíte, neznáte, možná znáte, who cares. Prostě jsem sepsala 15 věcí, 15 rad, který bych... Vodní, rady do života. ...mohla poradit vám, který určitě budou užitečný a zlehčejí vám váš život. Ještě před začátkem všech těch rad bych vás chtěla poprosit, abyste se šli podívat na můj Instagram. Začínám tam zase aktivněji něco dávat a jsou tam docela zajímavé věci. Dnes jsem se například dělala tetování, který jsem tam hned hodila. Budu hrozně ráda, pokud mě tam začnete sledovat a už to dál nebudu vokecávat, protože jste přišli se poslouchnout rady, takže jdeme na to. A rady ne jako rady, ale jako rady. Joke. Pokud budete mít někdy v životě na výběr mezi vztahem a stěhováním se úplně například na druhý kontinent nebo i klidně do jiné země, vždycky si vyberte to druhý, což znamená stěhování. Ano, možná se vám zdá... To je za nesmysl. Představ si, že máš mít možnost mít vztah s nějakou, prostě jsi svobodný a takhle, máš mít možnost vztah s nějakou hezkou, zajímavou slečnou, anebo máš možnost odstěhovat se třeba do Konga. To bych se nestěhoval, ani kdybych měl mít vztah, ty vole, s mrtvým bezdomovcem, ty vole, tak si vyberu radši, ty vole. A že to je vaše největší láska a nikdy už... Proč tak daleko stačí do Ústí, vole? Vztah s Milošem Zemanem, anebo stěhovat se do Ústí. Jako hodně dlouho bych přemýšlel. Hodně dlouho. Takovýho člověka nenajdete, najdete si lepšího člověka, ale ta možnost se přestěhovat už možná nebude. Opravdu i já znám dost případů, kdy člověk zůstal s tím, že má nejlepší vztah, všechno je super a měl možnost se přestěhovat například do Ameriky, zůstal a po nějaký době se rozešli a prostě už nemůže do té Ameriky, you know. To je hrůza, ty vole. Do Ameriky, no to bych hrozně chtěl. Jsem dneska zrovna viděl video, vole, kde v New Yorku nějakýho chudáka týpka, vole, srazilo auto, ležel na chodníku a umíral, vole. Přiběh první člověk, odběh, přiběh druhý člověk a odběh. Ty dva lidi, co přiběhli, odběhli ho okradli, vole. Ty vole, to je fakt top, vole. A nebo pokud je to opravdu obrovská, veliká láska, tak se stěhujte spolu. Vyhazujte věci, které nepoužíváte víc jak půl roku. U každého ten limit může být jiný, může to být třeba 3 měsíce, půl roku nebo rok, ale je to opravdu důležité. Ano, týká se to právě tebe. Běž teď hned vyhodit těch svých milion krabic od bot, od svých easyček, se kterýma si flexil 4 roky zpátky. Protože čím víc bordelu máš doma, tím větší bordel máš v hlavě. No, to si úplně nemyslím. Fotoalbum pro babičky, vole. Jak kdyby... Říkejte lidem komplimenty. Já si myslím, že každý člověk rád dostává komplimenty. Je to příjemný, je to hezký. Zvedá vám to sebevědomí. Někomu to... Tak zase záleží, jakým lidem, že jo? To opravdu pomůže a zlepší to náladu, zlepší to den. Takže pokud vaše kamarádka nebo... Smrdí ti z puse, ale nevadí mi to. Kamarád nebo kdokoliv jiný, třeba člověk na ulici, má hezký triko, tak prostě mu to řekněte, zlepší to den a... A je to hodně, ale hodně creepy, ty vole. Představ si, že jdeš jen tak po ulici a někdo k tobě přijde a řekne, ahoj, ty máš. Fakt příjemně tlustý pán, kýpo. Příjemně tlustý pán, vole. Ale fajn, když to prostě fakt cizí člověk, k tobě přijde a řekne, ahoj, máš hezký tričko. Je to prostě hezký. Pokud máte výběr mezi rozchodem nebo například chcete odejít ze své práce, udělejte to. Například u toho vztahu... Počkej, pokud máte výběr mezi rozchodem a odejít z práce? Pokud už máte takovou myšlenku, že se chcete rozejít, tak asi je docela jasný, že ten konec už není daleko. Nikdy se nesrovnávejte s lidma. Tím...
Kdyby jsem odešel z práce, pokaždý, když jsem si řekl, že by se chtěl odejít, tak bych v každý práci byl tak 2 dny, vole. Ani nemluvím o závěstí, tím myslím opravdu o srovnávání. Srovnávat se je hloupé, protože vy jste... Jo vole, ale kdo to dělal video na to, jak se mu hrozně nelíbí, když na ní na ulici někdo křičí, že má dobrý kozy, co? Kdo si to zase s*** do huby? No, to je pravda, vole. Ten jedinec, nikdo na tomhle světě není stejný jako vy. Jste jedinečný, jste výjimečný a buďte sami sebou. Navíc, když se říkáte například, tahle holka je hrozně pěkná, chtěla bych vypadat jako ona, tak z 99% vám můžu říct, že ta holka si myslí to samé, že chce vypadat například jako jiná holka, takže... Můžu vás ujistit, aspoň s váma, s kterýma jsem se viděl na různých srazech a grilovačkách a takhle, že nechci vypadat ani jako jeden z vás, jo. Já vím, že nejsem krásnej, ani ucházející, jo, ale mně to stačí. Jedinej, s kým bych měnil, je samozřejmě Denisa, jo, tak jako o tom. Nezačínejte nikdy kouřit. Taky jsem pro... Jako to je asi dobrá rada, jo? Na to není co říct, jo? Jako... Propadla tady tomu problému v 9, protože je to hustý, je to cool kouřit a lidi, co kouří, jsou cool. Máme to ze seriálu, máme to z filmu, máme to z knížek, jo? Jako dřív to bylo, že bolí tě břicho, běž se zakouřit, bolí tě hlava, běž se zakouřit a koření pomáhá na všechno. Byla dřív jako hrozná propaganda toho a teď je to tak, jak to je. Hodně mladý... Teď není propaganda, protože to je zákonem zakázaný, ty vole. Ona se leší špičku nosu, to dělá i Denisa, ale akorát, že na Denise, vole, protože Denisa má takovouhle bambuli, tak to vypadá fakt vtipně, vole. Mladých lidí kouří a... Hodně z nich začalo třeba v 9. třídě. Opravdu je to hodně důležitá rada, nezačínejte kouřit, není to hustý, není to cool. Já v 9. ano, taky jsem to slyšela a stejně jsem začala kouřit. Kdybych tehdy věděla, jak pro mě bude těžký se toho zbavit, tak nikdy v životě nezačnu, přísahám vám. Opravdu je to hodně důležitá rada, nikdy s tím nezačínejte, není to hustý, tady ty pufíky a tyhle ty věci nejsou cool. Každou chvíli umíráte. To zní hodně divně. Uvědomte si, že každým... Já to úplně fyzicky cítím, když se koukám na to video. Až mě to děsí, vole. Nem jste blíž ke své smrti. Ano, všichni někdy umřem. Když se ten fakt uvědomíte, tak to docela pomáhá s prokrastinací. Jakože vám prokrastinace klesne a začnete něco víc dělat. Jo, jasně. Protože... Jinak, myslím, že to je nějak od 30 něco let... kdy tvoje tělo začne vyrábět míň nových buněk, než stárnout umírej. To je nějak ta hranice, kdy jakoby, jako začínáš jako reálně jakoby umírat pomalu. Den jako byl včerejšek, nikdy nezažijete a pokud jste se váleli a koukali do mobilu celý den, tak jako dobrý, ale pokud jste například byli ve fitku... Dík, vole. Informaci, kterou potřebuješ vědět, vole. Ale ono ještě to bude jako... No, já nevím, kolik je to 30, ono to asi taky záleží individuálně, že jo, ale samozřejmě, že to na začátku třeba mezi 30 a 40 je to ještě jako hodně pomalý, že jo. Co mi tam klopítá dole? Já mám puštěnou klimatizaci, tak možná je slyšet klimoška. Nicméně každopádně nějak právě do tohohle toho, já nevím, jestli do 37, 33 nebo něco takového, tak do tohohle věku vlastně zhruba každých 7 let se kompletně vyměníš. Že vlastně jakoby všechny buňky v tvým těle se vlastně jakoby obnovějí, takže každých 7 let jsi jako jiný člověk úplně. Projít se se psem a tak, tak máte aspoň nějaký emoce, nějaký zkušenosti nový, cokoliv a nikdy už ten den nezažijete znovu. Takže se to pamatujte a nebuďte na TikToku 5 hodin, jako já dřív. Udělejte si deník. Ano, buďte jako holka v 5. třídě, která si píše deníček, ano. Deník je hodně důležitý, mám to i od psychologa, je to super skvělá věc.
Za prvé pomáhá rozstřídit myšlenky, protože když si to sepisujete, tak prostě si uvědomíte často hodně věcí, které si neuvědomíte například, když to máte jenom v hlavě. Za druhý jsou lidi, kteří se nemůžou svěřit například, ostatní nemají moc. Čověče, možná, že kdybych měl deník, tak bych pak zjistil nějaký věci, které zapomenu, víš, jakože co jsem dělal, kde jsem byl a takhle. Od kamarádů, nechtějí se svěřovat rodině, jsou to věci, které nechtějí, aby někdo věděl, protože když máte nějaký problém, pohodě si to tam sepíšete a například vás přestane tolik trápit. A za třetí pomáhá to vám k seberozvoji, protože když si přečtete například vaše zápisky z měsíce zpátky, za prvý je to hrozná prdel to číst, a za druhý si můžete uvědomit, jaký chyby jste například dělali a jak to pročítáte, tak si uvědomíte hodně věcí a rozvíjte sebe. Volejte rodičům a blízkým. Ano, taky to nedělám úplně pořád, ale snažím se. Opravdu, pokud si vzpomenete na svoje blízké, tak jim zavolejte, řekněte jim, že je milujete, nebo prostě se s nimi popovídejte, protože nikdy nevíte, co se může stát v životě a kdy toho člověka už nikdy neuvidíte a kdy bylo vaše poslední setkání. Je to opravdu důležité. Zkoušejte nové věci. Pokud se vás teď zeptám, jaké je vaše hobby nebo koníček, jste schopni mi odpovědět? Jo, já mám takových... COFFEGUY Já mám takových koníčků. Teď jsem volal mámě a poslala mě do p***o. Jsem volal mámě, vole. Ahoj, máme, miluji tě. Ty zase potřebuješ půjčit. Bohužel hodně lidí nemá hobby a je to chyba. Zkoušejte nové věci a určitě najdete něco, co vás bude bavit. Já jsem například začala chodit do fitka a nevím, jak dlouho mi to vydrží, nechci to zakřiknout, ale zatím mě to baví. A pokud mě to baví, tak proč ne? Za prvý, pokud si najdete nějaký koníček, tak vás zbaví. Jako je pravda, že já zkouším nové věci hodně často, jo? Takových věcí, které už jsem zkusil. Takových hobby, které jsem rozdělal. Stresu, protože když jste například v tom fitku nebo kreslíte, tak se vypnete a děláte to, co vás vlastně baví. Takže vás to zbaví stresu. Za druhý rozvíjíte svoji kreativitu, například u tancování, u kreslení. Prostě tím nějak zabíráte svůj mozek a to je opravdu důležité. Za třetí, jelikož lidi jsou tvorové, kteří potřebují socializaci, tak vlastně pokud začnete dělat to, co vás baví, tak si vlastně najdete lidi, kteří dělají to, co vás baví. Tím myslím to, že pokud půjdete například na nějaký tancování, na kroužek, na jogu, tak se tam můžete seznámit s lidma, kteří vlastně mají stejný zájmy jako vy a najít si tak nové kamarády a celkově se seznámit s nějakýma novýma lidma. Já si myslím, že je to super. Za čtvrtý vám to zvedne sebevědomí. Protože pokud jste v něčem dobrý, tak jste dobrý a jste lepší než ten druhý člověk, takže vám... Počkej. Jak lepší než druhý člověk? Doslova před 5 minutami si říkala, že se nemáme nikdy s nikým srovnávat a že jsme všichni unikátní, vole. A teď najednou jsi lepší než druhý člověk? To zvedne sebevědomí. A za pátý vám to přinese prostě dobrý emoce, pozitivní, budete si užívat to, co děláte a nebudete svůj volný čas trávit na TikToku nebo Instagramu. Nebuďte zlí. Jak víte nebo nevíte, ne všichni lidi jsou, co si budem, chytrý. Někteří lidi jsou trošičku víc unikátní. Nebuď zlej, coffee guy, teď ti to říká. Vůbec, ani náhodou není špatně. Každý člověk je nějaký a být zlý a rozčilovat se na někoho, kdo něco nechápe, nebo celkově je prostě na jiný úrovni než vy, tak není to zbytečný? Coffee guy, není to zbytečný se rozčilovat tady na někoho, kdo prostě je na jiný úrovni a vůbec to nechápe? Takovýhle lidi to i tak mají docela těžký, protože jsou lidi kolem nich zlí. Tak jo, ono to má dost těžký, chápeš? Aspoň vy takový člověk nebuďte a nerozčilujte se a vysvětlete tomu člověkovi, co a jak. Snad se chápeme. To samý se týká, nebuďte zlí na svoje blízký a kamarády. Pokud máte špatnou náladu, tak to neznamená, že ostatní musí mít špatnou kvůli vám taky.
přestaňte se stydět. Vysvětlím. Například, je to teda hodně primitivní příklad. Jo, přestaňte se stydět. Jste se opili a například jste se pozvraceli v klubu. Já vím, já mám úplně bám divný příklady. A další týden, nebo dokonce i víc, se to budete pamatovat a hrozně se stydět za to, co jste udělali. Celkově si myslím, že je to blbej pocit, protože na tom už nic nezměníte. Nemůžete se vrátit v čase. Pokud jo, tak mi dejte vědět, taky bych se ráda vrátila. Ale zatím jsme nevymysleli stroj času, takže se nemůžete vrátit zpátky v ten večer a nepít tolik. Stačí si z toho udělat nějaký závěr a tu chybu už neudělat příště. Opravdu je hloupé se za něco stydět. Ty lidi, co to například i v tom klubu viděli, tak na to zapomenou další den. Takže si udělejte nějaký závěr, ať příště tuhle chybu už neuděláte. Neznehodnocujte cizí problémy. Ano, všichni víme, co se děje ve světě a jak je to hrozné. A kvůli tomu jsem se hodně setkala s tím, že například, když jsem měla špatnou náladu, tak někdo z mých blízkých mi řekl, no a jak se mají ty lidi tamhle a tamhle, mají se stokrát hůř. Je to znehodnocování. To mluví o Ostravě, nebo? Znehodnocování problému, ano. Tady v tom se mají hůř, ale každý máme svoje problémy. Proč se musím cítit špatně za to, že chci být, nevím, smutná? Zase ústí, vole. Nemůžu být smutná, protože někdo to má horší jak já. Proč? To samý můžu říct vlastně, když se mi něco povedlo, když jsem šťastná, tak... Jako nevím, s tím zvracením, já to... Kolik je to? Já myslím, že už je to hodně, hodně let a pořád jsem nezapomněl na toho člena té gildy, který se vysvětl v pokoji do rohu. Myslím si, že nějaký příběh o tom, že ty lidi to druhý den zapomenou, není jako úplně... To byl Gryš, ale Dub si to taky pamatuje, ale máme i video, já jsem ho viděl, vole. Hlavně ten koberec, ty kokoti měli na balkóně ještě po roce. Tady máte živej příklad toho, že já, na rozdíl od některých slavnějších příběhářů, si svoje příběhy nevymýšlím, ale že se skutečně odehrávají, nebo odehrávaly, nebo prostě, že to nejsou vymyšlený p***ny. Vlastně nemůžu být šťastná, protože určitě někdo šťastnější jak já. Takže prosím vás, nedělejte, neznehodnocujte svoje problémy ani svých blízkých, kamarádů, kohokoliv. Nikdy nevíte, jak se ten člověk cítí a jak je na tom psychicky. Trávte víc času bez mobilu a bez sluchátek jenom sami se sebou. Tohle jsem se musela hodně dlouho přeučovat, protože já jsem měla 24 hodin. Ty vole, je to fakt lepší. Ve sluchátkách, podcasty, žádný, Netflix, hudbu, cokoliv. Protože jsem se bála zůstat se svýma myšlenkama sama. Je to obrovská chyba. Ty kráso, to by člověk nevěřil? Je to fakt lepší bez těch sluchátek. Kdybych zjistil, že si tvoje žena nenasadila na šaty, tak to bych asi nepřežil, kýpo. To nebyla moje žena, vole. To byla kámoška z bývalá kolegyně. Člověk potřebuje nějak ten mozek trošičku, neříkám vypnout, ale on i tak ten mozek zprostředkovává strašně moc informací a prostě občas to nezvládá. Opravdu, když máte psa, jdete například do parku se psem na hodinu, neberte si mobil, neberte si sluchátka, běžte se jenom projít do parku. A pak uvidíte... Když jste holka a jdete se jen tak projít, tak si berte mobil, kdyby se něco zestalo, ať můžete zavolat někomu, jo? Jakože, vole, to jsou rady, vole. Na kolik nových nápadů přijdete? To samé, když jdete například spát. Neusínejte s počítačem, s nějakýma filmama. Je jako pravda, že usínat s počítačem je na hovno, je to hodně nepohodlný. Záleží to dost, jak máš velkou postel, jo. A když bych si představil, že bych si vzal sebou do postele dvě kejsy a tři monitory, ty vole, asi by to nebylo úplně jako vončo. Ale to si myslím, že je už docela jasný, protože to za prvý není zdravý a za druhý nechte ten mozek aspoň v klidu odpočívat, když usínáte. Pokud se vám líbilo tohle videa, tyhle fakta, tak prosím dejte like, fakta. Můžete napsat samozřejmě komentář a dát follow. Pokud uvidím, že se vám líbilo video, tak udělám druhou část, kde udělám tady další rady. Je to teda pro mě docela nový formát, takže opravdu doufám, že se vám to líbilo. COFFEGUY20 Na té louce zelený
Pásouse tam jeleni, pase je tam kofí, gájík v kamizole.